Vítejte u poslechu podcastu Česká škola pod pokličkou výzkumu a praxe. Společně s našimi hosty, předními českými odborníky, se ponoříme do hlubin výzkumných témat, abychom prozkoumali jejich fascinující výsledky a především jejich praktické využití ve školách. V jednotlivých epizodách nahlédneme pod pokličku zajímavých výzkumných témat. Společně tak můžeme hledat řešení různých výzev, kterým školy dnes čelí. Tento podcast vám přináší Česká asociace pedagogického výzkumu, která spojuje aktuální know-how výzkumu a praxe v oblasti vzdělávání. Ať jste ředitelé, učitelé, rodiče nebo jednoduše zvědaví zájemci o pedagogický výzkum, vítejte. Vítám profesorku Miladu Hrabušicovou, která je svůj profesní život pevně spjatá s Masarykovou univerzitou v Brně, konkrétně s Filozofickou fakultou a s Ústavem pedagogických věd. Představovat paní profesorku by vyžadovalo řadu minut. Dovolte mi tedy vyzdvihnout pouze to, že za svou dlouholetou pedagogickou činnost byla oceněna medailí prvního stupně a tuto medaili jí udělalo Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. A ve svém dlouhém profesním životě, jelikož je profesorkou andragogiky, tak se zabývá řadou témat. Například je průkopnicí funkční gramotnosti dospělých nebo dlouhou dobu se zabývala netradičními studenty na vysokých školách, ale my bychom dnešní podcast měli věnovat mezigeneračnímu učení. Milado, prosím, vítej. Děkuji. A těšíme se, že s námi budeš sdílet své zkušenosti, ale na úvod mi dovol se zeptat, jakožto člověka, který řadu let je tím, který realizuje kvalitní pedagogický výzkum, andragogický výzkum u nás. Jak ze svého pohledu chápeš význam těchto výzkumných aktivit, zejména pro pedagogickou praxi? Ano, tak co se týká pedagogického výzkumu a andragogického výzkumu, tak musím říct, že to je vlastně velmi široká záležitost, jak tematicky, tak metodologicky. A co se týká vlastně konkrétních nějakých doporučení triků, jak zlepšit výuku na školách, jak přímo poradit učitelům, tak je vlastně jenom malá část tady tohoto pedagogického a andragogického výzkumu. V tomto smyslu prostě k těm aplikovatelným poznatkům pedagogického výzkumu jsou témata, která směřují hodně k samotnému pedagogickému procesu ve třídě, ke komunikaci mezi žáky a učiteli a mezi žáky a tak dále, ale já musím říct, že toto jsou, takže často jsou to takové jako spíše didaktická doporučení, ale já v tomto ohledu vlastně musím jedním dechem dodat, že kuchařky by pedagogický výzkum dávat neměl, že to, co by měl poskytovat, tak by mělo být vlastně porozumění a souvislostem různých jevů kolem nás, pedagogických jevů. Protože kdybych uvedla příklad, tak můžu říct, že i ten učitel, který dostane nějaký návod, že já nevím, je lepší přímo komunikovat s žáky tak či onak, tak pokud neporozumí v podstatě věci, proč to dělá, tak, nebo proč to má dělat, proč existuje takové doporučení, tak vlastně takovou věc dělá nějakou dobu, nějakou chvíli, pak možná, když ji nezdílí s ostatními, tak není tak trochu pozapomene a vrátí se ke svým starým stereotypům. To znamená, to, co chci říct, je, že si myslím, že je hodně důležité poskytovat takové poznatky, které zdůvodňují, které jsou schopny odpovídat na otázku, proč to tak je, proč něco tak je, než aby to byl popis, anebo teda to slovo, jak jsem použila, kuchařka.
Říkala si, že výzkum by neměl dávat kuchařky. To je docela zajímavé, protože na většině školení nebo aktivit dalšího vzdělávání učitelů, alespoň z mé zkušenosti, vyplývá, že účastníci právě chtějí ty kuchařky. Jak bys vysvětlila, že například ani začínající učitel, který nemá svou ještě profesní praxi, nepotřebuje kuchařku, nebo potřebuje, nebo by si tam vyčlenila, že u těchto začínající do určité míry je to vhodné? Já bych řekla, že třeba právě pro začínající učitele může být model trochu jiný, než teda cestou té kuchařky. V tom smyslu, že on má přece ve škole nebo měl by mít nejrůznější další podporné mechanismy, ke kterým se může obrátit. A já teda nechci skákat rovnou ke svému tématu, k tomu tématu mezigeneračního učení, ale tady ta tvoje otázka mě k tomu rovnou vede, že ve škole existují různé podpůrné mechanismy, které právě začínajícím učitelům mají pomáhat. To znamená, já nevím, třeba uvádění nebo systém hospitací nebo dnes velmi populární mentoring. A to jsou vlastně všechno velmi dobré příležitosti, ve kterých se může ukázat výhoda, řekněme, ať už vrstevnického učení, ale především mezigeneračního učení. Jo, že to je něco, co si myslím, že může pomáhat jak mladším učitelům, když už to vezmeme takhle věkově, protože začínající jsou obvykle mladší, tak i těm starším zkušenějším, jo, že i tam je prostě důležité, aby ti starší učitelé prostě se udrželi zapojení, aby nebyli vyhořelí, aby věděli, že mohou být ku prospěchu, že mohou pomoct těm mladším a tak dále, jo, protože víme, že pedagogické sbory stárnou, tak jako stárne demograficky celá naše společnost, tak úplně přesně to též se promítá i do škol, že školy prostě nejsou vyčleněny z toho společenského prostoru a to, co se děje kolem nich, se promítá, propisuje i do jejich situace. Zmínila jsi mezigenerační učení, dávala jsi to do kontrastu s učením vrstevnickým. Možná by stálo za to posluchačům vysvětlit, v čem je to rozdílné učení, nebo jak chápat tu mezigeneračnost. Tu mezigeneračnost si myslím, že je dobré chápat jako určitou příležitost sdílet zkušenosti, které získaly v průběhu svého života různé generace. Jo? Samozřejmě dá se na to podívat i nějak konkrétněji, takže třeba, já nevím, existuje nějaká klasifikace, nějaké vnitřní členění mezigeneračního učení a já bych v tomto případě z těch, já nevím, asi 9 nebo kolika položek, ze kterých se to skládá, vypíchla 1 či 2 a ta první bývá označována jako pedagogické učení jeden od druhého a to znamená vlastně setkávání generací, které navzájem profitují z toho, že mohou se setkávat a že spolu mohou sdílet. Sem třeba spadá, já nevím, v školním prostředí právě to mentorování mladších generací staršími generacemi. A to samozřejmě v nejrůznějších situacích při učení na pracovišti. Já teď jsem řekla pracoviště, ale ono to sedí, protože škola je svého druhu pracoviště, má samozřejmě svá specifika, ale pořád je to v tom obecném vymezení pracoviště. Tak to si myslím, že je jedna důležitá věc a další, která bývá označována jako pedagogické učení společně, což znamená, že vlastně generace společně se seznamují s nějakým tématem a každá do toho porozumění tomu tématu vnáší poznatky relevantní právě pro svou skupinu nebo právě pro svou generaci. Jo. Takže třeba teď, když slyšíme, že děti ve školách, já nevím, podle posledního
nějakého průzkumu, teď nechci být úplně, nebo neumím být úplně konkrétní, že vlastně děti se málo učí o moderních dějinách, tak si myslím, že to je zrovna třeba věc, která je polem otevřeným právě pro mezigenerační spolupráci, protože úplně jinak to vnímají různé generace, kterých se to různým způsobem ty moderní dějiny, řekněme, posledních 50 let dotkly. Když si vysvětlovala, co je mezigenerační učení, tak mě napadalo, že s něčím podobným se přirozeně setkáváme v rodinách. Prarodiče vůči svým vnukům, vnučkám. Jak tedy, je to teda přirozený jev, nebo by naopak například ředitelé nebo vedoucí předmětových komisí se měli snažit nějak opečovávat, podporovat? Je to vůbec možné, nebo co nám k tomu například říká výzkum? Ano, to je velmi dobrá otázka. Jasně, na jednu stranu je to prostě přirozený jev. Je to součást celoživotního učení, což je dnes takový, řekněme, obecně rozšířený koncept. Je to přirozená věc, která člověka napadne jako první příklad, že probíhá v rodinách, protože tam je to přirozeně, tam jsou ty vnoučata, rodiče, babičky, prababičky, dědečci a tak dále. Ano, je to tak. Ale, a je to velmi zajímavé a tím jsme vlastně v našem výzkumu taky začínali. Tím přirozeným procesem, který probíhá v rodinách, snažili jsme se ho nějak popsat, nějak rozpoznat, analyzovat a to si myslím, že se nám možná docela podařilo, že jsme dospěli k určitým takovým, jakoby řekla, edukátorským rolím v rodinách, které se objevují a myslím si, že docela odpovídají životu, žitému. A co se týká školy, tak nejedná se jenom o školu, ale jedná se i o další pracoviště, jedná se o komunity, jedná se o všechna prostředí, ve kterých může specificky tady ten proces toho mezigeneračního učení být nějak podpořen a povzbuzen. Jo? Takže na jedné straně jasně je to přirozený proces i v té škole, ale je-li vedení té školy, je-li třeba konkrétně ten ředitel přesvědčen o tom, že dává smysl dávat dohromady učitelé záměrně různých generací, tak aby si vzájemně pomáhali a podporovali se, tak má proto různé mechanismy, které může použít. A je dobré, aby je znal. Je dobré, aby věděl, k čemu se může obrátit. Jo? A to, co jsme třeba zjistili v našem výzkumu, je, že velmi pomáhá taková jako záměrná, konstruktivní a průběžná evaluace, na které se ty různé generace podílejí. Taky pomáhá, když je v té škole nějaký cílený výběr a pak následné školení nebo následná podpora těch, kteří jsou pověření rolí těch edukátorů, ať už v pozici mentorů nebo těch hospitujících učitelů nebo těch uvádějících učitelů, že vlastně tyto věci nemusí nutně být postaveny jenom na tom přirozeném a intuitivním, co všichni v sobě máme, ale může to mít i nějakou formalizovanou podporu a ta je velmi důležitá. Děkuju. Zatím, když o tom vyprávíš velmi zajímavě i s oporou o zjištění, ke kterým jste se dopracovali, tak se mi honí hlavou otázka, jestli ale mezigenerační učení je jev, který přináší jenom pozitiva. Jestli naopak je dobré si neuvědomit nějaké limity nebo omezení, kdy třeba to naopak nepodporovat, jestli i tímto jste se ve výzkumu zabývali? Nepochybně to může přinášet i určitá rizika. Může to protože to jsou rizika, která plynou zase přirozeně ze zkušeností různých generací. Že jo? My, když jsme s tím výzkumem začínali, tak jsme samozřejmě přemýšleli, jakým způsobem definovat ten jev a jedna z těch věcí, která musela být úplně na začátku, je, že jsme si museli říct, co vlastně odlišuje generace.
Jo? Protože když mluvím o mezigeneračním, tak musím vědět, co znamená generace. A my jsme se tehdy obrátili k Karlu Mannheimovi, což je sociolog generací, velmi významný, v podstatě zakladatel tady tohoto úhlu uvažování. A on říká, že není vlastně ani tak podstatný věk, který vymezuje ty rozdílné generace, ale že podstatná je ta zkušenost, řekněme ta životní situace nebo ta společenská situace, ve které ty jednotlivé generace byly socializovány. Jo? A to je ten podstatný moment. Takže z toho jak byly socializovány, jako naše babičky by řekly, čím navřel hrneček. Jo, jak se říká tady u nás na Moravě. Jo, navřel hrneček. A ty hrnečky samozřejmě navřely různými věcmi, protože ti lidé byli socializováni v různých obdobích. Z toho samozřejmě mohou plynout různé problémy, různé konflikty, ale já si myslím, že to mezigenerační učení je tady právě od toho a jeho cílem je, aby se sdílely ty různé zkušenosti, aby se vysvětlovalo a aby docházelo k porozumění mezi těmi generacemi. Jo. Protože když už se takhle zeptala, tak jasně existují i koncepty, které říkají, no jestli se budeme vyvíjet tak, jak se vyvíjíme, tak výsledek bude, že prostě může dojít k takovému kulturnímu a sociálnímu nesouladu, že to povede k válce generací. Jo? Ale ono se naštěstí ukazuje, že taková konfliktní interpretace zřejmě není na stole, protože se ukazuje, že jsou způsoby a jsou obsahy, které ty generace mezi sebou sdílí. Jo? Úplně jednoduše, když to tak řeknu, třeba mladší, co můžou ty generace si nabídnout navzájem, co ti učitelé si můžou nabídnout navzájem. Tak jako na první dobrou bych řekla, že mladší třeba mohou pomoct těm starším zvládat nové technologie a to dělají. Dělají to rádi, protože dostávají tu pozitivní zpětnou vazbu a ta starší generace to zase ráda přijímá. Jasně, že jsou některé obsahy, které nutně nemusí ten člověk rád přijímat. Jo? Když se někdo postaví do role experta třeba, já všechno vím a já ti to budu říkat, jak to máš dělat, tak to prostě nemusí být pozitivně přijato. Takže vědět o těch obsazích je důležité, co pomáhá, které obsahy pomáhají a vědět i o těch způsobech toho předávání. Vědět, co pomáhá a co naopak může fungovat kontraproduktivně. Zrovna třeba, když jsem řekla, ta role toho experta, prostě člověka, který všechno ví a všechno zná a já to teďka ti řeknu, jak to máš dělat. Mm-hmm. Zmínila si důležitý moment u mezigeneračního učení a to je nalézání porozumění mezi generacemi. Ale napadá mě otázka, ty jsi zmínila technologie, jestli důvodem neporozumění není například také jazyk, kterými vzájemně hovoříme. Není třeba jazyk odborný versus jazyk laický, jazyk mladých, kdy ve školách od dětí často slyšíme výrazy, kterým dospělí nerozumí. Je tady prostor pro třeba i kultivaci jazyka, jakým spolu generace hovoří, nebo jakým bychom mohli hovořit mezi sebou navzájem, pokud se zajímáme o vzdělávání? Jazyk je nepochybně velmi důležitý, samozřejmě jako komunikační prostředek. Je nepochybně velmi důležitý, nevím, jak bych přesně to vysvětlila, ale zase, pokud a priori se postavíme k tomu, jakým způsobem se vyjadřuje třeba současná mladá generace, my starší, tak si tak trochu zavíráme cestu k tomu porozumění. Jo? Protože je to jasné, že se to mění. Nemění se to samozřejmě v tom základu toho jazyka, ale mění se to v těch pojmech, mění se to v té terminologii. To znamená mít a priorně negativní postoj k tomu, to obecně řečeno, když si postavím
a priori, nebo nastavím se s a priorně negativním postojem, tak si a priorně zavírám dveře. Ne a priorně, ale v důsledku si zavírám dveře. A to samozřejmě je problém. Chci se z hlediska toho jazyka zastavit i u toho začátku, jak jsi mě ptala na to, co pedagogický výzkum poskytuje nebo může poskytovat pedagogické praxi. Já si myslím, že jeden z problémů, který se tam objevuje, je právě ten problém jazykový, problém komunikace. Jo, že my máme tendenci se vyjadřovat velmi akademicky a také se to od nás očekává. Nakonec tu akademickou češtinu pěstujeme, že jo? Ale dovedu si představit, že v některých případech to téměř potřebuje překlad do běžného jazyka. Já to vidím i třeba při svých přednáškách pro naše studenty, jakože někdy použiju nějaký termín, co mně přijde, že je zcela běžný a on někdo nesměle zvedne ruku a zeptá se, co to je. Já nechci být nějak konkrétní, nechci uvádět příklady, ale setkávám se s nimi docela často. A to je naprosto v pořádku, když někdo něco takového dělá. Takže si myslím, že vlastně tak trochu mluvíme jiným jazykem. A k té komplikaci toho jazyka si myslím, že se přidává ještě další věc, a to je, že ten pedagogický výzkum by neměl fungovat jenom ve vztahu k učitelům, to znamená k té jako vysloveně každodenní realitě těch škol, ale on by měl poskytovat poznatky zdůvodněné, argumentované, jak jsem říkala, taky pro vzdělávací politiku. A to je najednou, to je třetí skupina, jo? Jako když přemýšlím nad těmi vztahy mezi tou, když bych řekla, jakoby teorií, těmi výzkumnými nálezy, tou praxí, tak k tomu jednoznačně musím přidat tu vzdělávací politiku. A najednou máme trojúhelník, který nejenom, že nekomunikuje vysloveně dobře, bych řekla, výborně, ve vztahu jako pedagogický výzkum a praxe a pedagogický výzkum a politika, ale taky ve vztahu politika a praxe. Jo? Takže to si myslím, že je docela komplikovaná záležitost a v podstatě nedá se říct, že je tam, že někdo má nějakou vinu. Je to prostě takto nastaveno historicky a jestli chceme si porozumět, tak nad tím musíme přemýšlet všichni, kteří stojíme na vrcholech toho trojúhelníka. Takže na otázku, jak to tedy říkat, aby to pro učitele v praxi bylo srozumitelnější, by tvá odpověď zněla, že do snahy se musí zapojit obě strany, které komunikují, nebo všechny strany, které komunikují? Ano, řekla bych, že to tak je. Jo, a řekla bych, ještě k tomu bych možná dodala, že není podstatné jako vybírat zajímavé věci. Jo. To zase v prvním plánu člověk řekne tak, aby to bylo zajímavé pro učitele. Ale o to ani tak nejde. Důležitá není zajímavost, ale důležitá je ta argumentační přesnost a ta přesvědčivost. Jo. A samozřejmě téma, pro které se rozhodnu. A podle mě skutečně podstatné jsou ty komunikační kanály, které volíme. A to neznamená jenom jazyk, ale to znamená i skutečně ten komunikační kanál. Jo. To jako kde zveřejňujeme my ty svoje výsledky, kde případně učitelé či vzdělávací politici mohou číst nebo se s nimi mohou seznámit. To není úplně jednoduchá záležitost. Jo. Že jsou časopisy, knížky, teď je otázka, my píšeme a učitelé čtou. Jo, my máme tendenci začít čím dál víc publikovat v angličtině, protože se od nás očekává, že naše publikační výsledky budou srovnatelné s tím, co se dějí ve světě a budou mít tu váhu v tom mezinárodním kontextu. Ale já teď možná budu stará škola, když řeknu, že čím víc se snažíme být sdělení ve vztahu k tomu mezinárodnímu kontextu, tak možná o to méně jsme sdělení ve vztahu k tomu konkrétnímu učiteli ve škole.
Už jenom proto, že se vlastně komunikuje v jiném jazyce než našem mateřském. Například. Já řeknu příklad. Já se teď momentálně podílím na projektu, který je mezinárodní a který je o předškolní výchově pro udržitelný rozvoj. Nechci o tom mluvit nějak ze široka, jenom chci říct, že vlastně výsledkem toho asi 3letého projektu, se chýlíme k závěru, je aplikace do mobilu právě pro učitele mateřských škol a pro studenty předškolní pedagogiky, jak vlastně komunikovat s dětmi téma udržitelného rozvoje. Ano, aplikace je téměř hotová. Aplikace primárně vznikla v angličtině. Dali jsme ji dohromady v angličtině. A teď, protože se na tom podílí několik zemí, tak pracujeme na překladech. Český překlad už se připravuje, bude hotov, nebo měl by být hotov velmi brzy. A háček je v tom, že my už teďka můžeme zveřejnit anglickou verzi tady té aplikace, nebo respektive jsme ji zveřejnili. Ale ve skutečnosti čekáme na to, až to bude přeloženo do češtiny, protože teprve potom očekáváme, že učitelky v mateřských školách a studenti na pedagogických fakultách se vlastně o to začnou zajímat. Nikoli o aplikaci v angličtině. Já nevím, snad to nepůsobí zpátečnicky, ale prostě taková je realita. Děkuju za otevřené sdílení zkušeností, protože jsme mezi různými světy. Mezi světem, který komunikuje v angličtině a svět výzkumu se odehrává v angličtině primárně sdílení, ale na straně druhé je úkolem člověka, který pracuje na České univerzitě, pomoci aplikovat poznatky do českého prostředí a tudíž česky. Na druhé straně to hlavní téma, o kterém jsme se dneska bavili, je taky takové rozhraní těch světů, těmi generacemi, ale tady se zase nabízí otázka, že mladá generace dnes mnohem více komunikuje v angličtině právě díky těm technologiím. Je to jazyk pro ně přirozený a myslíš tedy, že do budoucna ty hranice těch světů, že budou stejně ostré, nebo jak vidíš vůbec vývoj toho tématu nebo vývoj možných výzkumných zaměření v tom mezigeneračním učení? Těžké odpovědět na takovou otázku. Jako z podstaty nejsem skeptická. To znamená, že bych řekla, svět se řítí do pekel a nebudeme si rozumět a tak dále. Myslím si, že tak to není, že prostě vždycky, když člověk, ještě bych to řekla možná jinak, jaksi naším úkolem výzkumníků, vědců, naším úkolem je poukazovat na jevy, které vytvářejí nebo spolu vytvářejí náš život, náš svět, a snažit se jim porozumět a to porozumění nějak zprostředkovat. A já si myslím, že to je cesta v tomto pokračovat, jako říct konkrétní téma, jak se to, kdo a jak se toho chopí, to opravdu nedokážu. Ale myslím si, že tady ten obecný postoj, tím se prostě řídím a tomu věřím, jo? Že nejde o to popisovat věci, ale jde o to se snažit jim porozumět. A když něčemu porozumím a sdílím to porozumění, tak to je to, čemu se říká vlastně celoživotní učení. A když je to mezi generacemi, no tak je to mezigenerační učení. Já myslím, že si krásně shrnula podstatu řady svých myšlenek. Přesto mě napadá ještě jedna otázka. Člověk ve vzdělávání, každý učitel by měl jít trošičku příkladem svým osobním. Máš tedy ty své osobní témata, která by si ještě ráda otevřela, nebo své osobní vize a plány do nejbližší budoucnosti? Prozrať prosím posluchačům něco ze svého dalšího profesního života. Se pomalu chystám na takový pozvolný rozchod se svým profesním životem, což ale samozřejmě asi se mně nepodaří jako totálně, že bych se odstříhla od všeho, to pravděpodobně ne, ale už nepřemýšlím nad nějakými novými velkými tématy, spíš se snažím si udělat pořádek v tom, co jsem udělala a co mě
vlastně zajímá, provází celý život. A taková tečka, tak trochu, možná je knížka, kterou momentálně edituji, která se jmenuje velmi jednoduše Učení a vzdělávání dospělých. Je to tedy zaměřené na dospělé, je to andragogická publikace a já jsem využila řekněme, výhody svého postavení profesorky andragogiky a oslovila jsem celou řadu autorů v České republice, kteří publikují v oblasti učení a vzdělávání dospělých a požádala jsem je o jednotlivé kapitoly do této knížky. Knížku samozřejmě má podle mě strukturu, která je promyšlená a měla by ukazovat jak teoretické přístupy, tak výsledky výzkumu, tak i některé praktické věci. Takže to je teď můj nejbližší plán. Doufám, že se podaří tu knížku co nejdřív vydat a že to bude knížka, která bude ku prospěchu nejenom studentům andragogiky na mnoha českých vysokých školách, na kterých se tento obor vyučuje. Děkujeme za pozvání ke čtení, protože čtení je také důležitá činnost, které bychom měli být schopni nalézt čas v našem nabitém pracovním životě. A dovolím mi ti závěrem poděkovat, že ty jsi našla čas na nás natočit tento rozhovor. Takže moc krát děkujeme a budeme se těšit na další setkávání někdy někde. Já taky děkuju a chci říct, že mě bylo potěšení.